Poté, co Macronovo hnutí obnova nezabodovalo v eurovolbách, Macron rozpustil parlament a Francouzi jdou tímto pádem v neděli k předčasným volbám. Toto je kanál Blesk a od mikrofonu vás všechny srdečně ve Spolně zdraví váš Vladimír Franta. Čiliš neboliš, světový tisk neváhá označovat Macronův manévr, tedy že země prochází předčasnými volbami, nečekanými podotkněme, za událost docela historickou. Slyšel jsem bavit se na toto téma v Českém rozhlase moderátora Kroce s hostem ve studiu, ex-velvyslancem ve Francii Petrem Janiškou. Janiška přirovnal Macronův postup k rozlitému mléku. Macron zvažoval prý rozpuštění parlamentu už v roce 2022, kdy jeho vláda neměla většinu v parlamentu, což stěžovalo práci ministrům, kteří se mohli víceméně opřít o toliko středovou pravici. Za plesk dodávám, no to se podívejme, jak se těžko vládne v demokracii, že? Janiška uvedl, že Macronovou motivací mohlo být to, že nabyl jistoty, že mu neprojde schválení rozpočtu, což by mohlo vyvolat ve Francii nestabilitu, která by stejně nabrala směr možná k nějakým předčasným volbám. V každém případě podle Janišky tím vším prezident země galského kohouta zaskočil a možno v tom vlastně vidět myšlení člověka sice inteligentního, ale přece jen narcisty. Za plesk komentuj, že mě zaujal tvar narcista. Myslel jsem si, že narcis je správně. Janišek připustil, že jedinou politickou zorganizovanou silou je z jeho pohledu krajní pravice a že zde Macron asi se přepočítal, pokud tuto sílu chtěl nějak zaskočit, řekněme. Janiška tvrdí, že obyvatelstvo má dost elit, má toho jaksi pokrk, což se podepisuje na Macronově popularitě. Za plesk říkám, že kdyby elity netloukly onen válečný bubínek, možná by vše bylo o kapku lepčejší pro domácí politiku. Copak vy si to nemyslíte, vážení posluchači? I když Janiška to nepřímo svádí na to, že asi Macronovi prostě jen závidí příslušnost k elitě, že se mu to prostě závidí, že ta elita má prostě dobré vzdělání a pěkně vypadající strmou kariéru, konkrétně tedy Macron, kde, cituji, vydělal miliony. A prezidentem se stal v mladém věku navíc. Nicméně v rámci bleskové předvolební kampaně teďkonc, opět dle slov Janišky, Macronova tvář vlastně zmizela z plakátů. První kolo volby ve Francii vyselektuje kandidáty, o nich se rozhodne ve druhém kole dále, to budeme už tedy vědět za týden. Průzkumy ukazují, že centrističtí kandidáti mají zřejmě dosti smůlu. Kroc v pořadu poznamenal, tedy moderátor, že Francie má hybridní poloprezidentský systém. Za plesk říkám, že Macron dokonce ze zákona umí, či má možnost obejít parlament. No ale nicméně parlament je pořád právě parlament a pro Macrona škoda, že republikáni oznámili, že půjdou společně s národním sdružením, což Macronovi, nebo aspoň tedy někteří, což Macronovi nad rámec řečeného prostě neprospěje. Moderátor se konečně zeptal, zda Francie může po volbách zůstat bez vlády, pokud se nenajde vůle složit alespoň menšinovou vládu, třeba s pomocí některých republikánů. Janiška to připustil, uklidnil v uvozovkách, že pokud absence vlády, tak snad ne do konce světa. Prezident Francie nicméně, či totiž, může odkládat nové volby až na dobu jednoho roku. Za plesk doplňuji, že z tohoto vysvítá také to, že i francouzská společnost jest polarizována a jest fragmentována. Můžeme být také svědky dvojvládí, třeba nového možného premiéra Bardelli a prezidenta Macrona. Třeba. Oběma scénáři by Francie mohla silně vnitřně trpět, takže když Macron uvažoval o projekci moci Francie směrem východním, asi si měl tuplem uvědomit napřed, co se vlastně děje na scéně domácí. Pokud by vše směřovalo k neřešitelným kombinacím, takzvaně bez uspokojivého výsledku, Janiška také řekl, že možná bude muset prezident uvažovat, že dá svůj úřad k dispozici. Komentátor to však řekl více natvrdo, tak jak to je. Čili, vážní přátelé, toto byl kanál Plesk, zdraví vás Vladimír Franta a těšit se budu zase večír. Thank you.